Ahojky krásky, vítáme vás u dnešního videa a dneska rozbalujeme brand new box za srpen. A poprvé v novém domečku teda, takže je to hodně provizorní, protože nemůžu najít takovou tu věc, co se přidává na stativ a k foťáku. Takže mám takový ten mini stativek na okně. Líp to by mi se prostě nešlo. Jdeme na to. Velice provizorní podmínky. Jak historii vařili? Zkáza pyšných templářů. Oh. Tak co, na co jdeme? Nevím, vyber si. Já jdu na historii. Takže jako první tady máme bramburky od Chio. Nějaký nový zase. A je to Cornados. A jsou to nějaký, vypadá to, že je nějaký úlek. Nevím, takový jiný. Paprikový. Zajímavé. Co? Co to je? Výborně. Kutku krásné. Kutku dobré. Pro to trošku jako takový ty slaninový plátky. Jo. Já tady vytáhnu druhý. Je tady Pomber Original Zoo. Jsou tam vlastně, to jsou vlastně bramburky ve tvaru zvířat z zoo. Yeah. Tak co si vytáhnu? A mám, to je sakra. Já mám slona. Já mám něco jako možná opět, co to sakra je. Bizon, ne? Já nevím, je to děsivý. A zase jdu taky. Co to je? To je bizon, dívej, máš to stejně třeba. To je bizon, otoč to. A to je docela děsivý. A má to i velínka. Čiho bylo lepší? Paráda. A já beru tu největší věc a nejtěžší. A je to obří flaška. Doufám, že aloe. Jo. Aloe vera. Mňamy. To už jsem strašně neměla. Aloe vera mňamka. To je úplně paráda. To jsi měla naposledy se mnou, ne? No to, ale už je docela dlouho. Má to 42% aloe vera. Tak jo. Jsou tady nějaký špinavý ten uzavěr. Mňamy. Výborný. Že? Ah, výborně. Ah. Co bude? Děkuji. Tak, já si beru tady korny. Korny mil. Z oříšky. Big corn. To bude výborná, která se těší. Dubínka, já vím. Teď kořím má. Je, to vypadá jak takový ty sladkaný Choca Pixy, nebo nic takový ty tyčinky. Je to zajímavé. Takový. Výborná. Ani to není přeslazený, to fakt dobře. Co si vezmu? Třeba tohle. Je, kuskus. Ano, máme. Já se omlouvám, jsem se strašnou radost. Máme tady od Magy tomatový kuskus. Jaké překvapení. Zalej to, chutná to, zmákni to. Super. Mají výborný, to si dáme. Na to mám chuť. Hodné pro bezmasovou stravu. A já bych do toho dala maso. Tak, a já si tady vyberu hašlérky bez cukru s příchutí černého rybízu. Já to vždycky tak strašně nesnášela ty hašlérky, to mi vždycky já byla prababička a úplně jsem to měla v odpor. Já to mám babičku, vždycky vzpomínku na babičku, že mi dávala ty hašlérky. Já právě taky, já mi to tak strašně nechutnalo. To právě, že bude zase chutno, takové ten... Protože... Má takovou prostě lékořicovou, nevím, ne, prostě to divný, to nechutná. Výborně, můžu doporučit. Tak a já beru, to se mi líbí, Mko biskyty ovesné sušenky, takovýhle krásný, Je to taková pšenice tam tady celý, jo.
pšenice tam nebude celý, protože to je ovesné. Tak nevadí, ale víš, co tím myslím? Takový to. No moc, živý koní. Proč tam to bylo takového zamračeného? Já mám vytlmeného. Tak ty jsou úplně luxus. Mě to připomíná nějaký vánoční cukr. Mě to přichutí lískovýho oříšku a medu. Mňam. Vyvolej. A ty jsou asi moje. Myslím. Tak. Já tady mám nápoj v prášku ovoce. Není to nápoj vlastně. Stačí nalít do flašky, zalít vodou a máte nápoj s příchutí pomeranče. To bude jen takový ten tank. A takový to jsem si strašně napil jako malý, protože to strašně nechutnalo. Mě to strašně nechutnalo, mě to přišlo takový strašně umělý. Nevím, já jsem si ten tank... měla vůbec ráda zase. Já jsem to měl tak strašně rád, že jsem aj ten tank vzal. Roztrhl jsem to, nasýpal jsem to, prostě jsem to snědl. Prostě výborný. To byla paráda. Tak, já si vezmu teda, já vím, že tohle bude asi těch navíc to vydat, že si vezmu tohle, pak už je to sakra cokoliv. A je to zase něco od našeho oblíbeného špaku. A je to bylinkový dressing s jogurtem. Tak to vypadá jako velmi, velmi dobře. Může být výborný. K masu. A nebo na salát. Na salát, no. Bude výborný. Jo, tak ten už tím zkouším, máme teďka moc okurek. Tak, co smíchám s okurkama? Dobrý, dobrý. A já beru poslední věc. Co to je? Od Hamé. Hamé. Easy fruit, easy exotic party with banana and mango. To je takový, taková jakože přesní dávečka. Taková kapříčka pro děti, jo? No, jako... To? To zkusím. To bude velice zajímavé. Výborné, mango s banánem, ale jsi tam převalala ten banán. Já nemám ráda banánové příchutě. Jako je to dobrý, ale pořád tam, jako, ten banán bych tam teda mít opravdu nemusel. Kdyby to bylo jenom mangový, tak je to úplně A je to na mě moc sladký zase. Tak toto. No a tohle je teda celý boxík, já myslím, že jako dobrý věci. Sice jako úplně to nepřekvapilo, ale jako fakt jsou to dobrý věci, myslím, takže že rozhodně nesklamali. Jednou novinkou nebo dvěma, sice Pomber, Zoo, není jakoby ta značka už je známá, ale Chio to Cornados, to jako to jsem neměl, takže pro mě, za mě tohle jakože novinka, protože fakt jako, to jako jsem ještě neměl a fakt to chutná výborně. Ale už vůbec není žádná novinka a zaklipem, no. No ale... Tohle novinka výborný. Za mě novinka kuskus, protože taky taková výborná. Dneska jsem měl dokonce práce. Takže vyloženě to nečekvapilo, ale jsou to fakt dobrý jako novinky, takže super. Takže já myslím, že za nás jako box. No a já doufám, že se vám video líbilo, zase nám napište nějaký názory na tyhle ty produkty do komentářů, jak se líbily vám. A my se s vámi těšíme zase u další videa, doufám, že už z lepšího úhlu, že už najdu ten držák na foťák. A nebude to z toho trapního úhlu. No, takže se s vámi těšíme u příštího videa. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj. Čau.